Toč to, teď to toč, ty. Předsedo, kapitalisto! Jak pytel hoven, ty vole. Má určitě něco v kapse, ty vole, to není možný. No, 5 korun, vole. Nenatahuj ty nohy, hovado. To je jak švejk, ty vole. Jsem zvědavý, jako ty z té židle dáme do auta, vole. Otevři kufr nebo něco. Tam mám sedačky. Já bych ho tady pustil z kopce, vole. Jo, a co jdeš? To je zima, vole. Jinku, tak se postav, ne, do prdele. Má určitě pásek. Tak má, brání se. Máte ho tam? Dej mu hlavu, jak policajt. Tady na TV nová tohle zítra. Dobrý, no a kde pojedeme my?